Osudové rozhodnutí, které padlo v 60. letech 20. století v Číně a ohrožuje celé lidstvo, tak se divákům představuje nový sci-fi seriál Netflixu Problém tří těles. Tím osudovým rozhodnutím je vyslání zprávy mimozemské civilizaci a ve skutečnosti pravděpodobně vůbec není sci-fi, protože podobné experimenty věci zkouší už desítky let. Hostem DVTV je teď kosmický inženýr a popularizátor vědy Jan Lukačevič. Dobrý den. Dobrý den. And there's nothing you can do to stop them. Znervozněl jste po sklednutí seriálu? Ne, ne, ne. Jako fakt ne? Ne, ne. Ale je to teda, myslím, dobře natočený, uh -huh. že si to člověk dovede pak líp představit a zároveň, myslím si, že to velmi dobře popularizuje vlastně vědu, protože pomocí té popkultury to přibližuje některé složitý témata. Uh -huh. A člověku dává prostor si pak třeba dohledat to, co ho z toho zajímá. To znamená, že jako, jako experta v dané oblasti, jako tam nejsou věci, které by vás stahaly za uši, za oči a tak dále. Protože nutně, minimálně vůči té knize, a samozřejmě asi i vůči jako realitě astronomické a, a kosmické, tam nějaké posuny musí být. Ten seriál je fakt volná adaptace, ta kniha se, myslím, fyzikálně dost vyřádila, takže možná není úplně pro všechny přístupná, tohle mm -hmm. z toho muž lehtí. Zároveň já bych nutně se nenazýval expertem, nicméně to, jak to pojeli, je dostatečně přístupný a dostatečně věrný tomu, o čem se třeba v té odborné komunitě mluví nebo mm -hmm. jak se nad tou problematikou uvažuje. Za jak dlouho jste zvládl těch osm dílů? No, večer. Uh, <laughs> no, to jsem uh, si původně myslel. Nakonec uh -huh. jsem se to musel trošku rozložit, takže nebylo to naštěstí úplně na nás. Mm, jak, berte mě jako lajka, což je přesný popis věci, a vysvětlete mi problém tří těles. Teď nemyslím tu knihu, myslím skutečný ten fyzikální pr problém. Uh, to je vlastně mimořádně zajímavá matematická, de facto, ale fyzikální úloha, s kterou přišel už uh, Isaac Newton uh, v. Ve svých principích, takže už v 17. století. A jde o to, že pohyb tří hmotných těles se vlastně velmi těžko dá dobře vypočítat. To je Jejich vzájemné gravitační působení mm -hmm. de facto funguje dost chaoticky a záleží na každé drobné změně toho úvodního stavu jestli mají nějakou hybnost nebo jestli jsou statické na těch jednotlivých uh, uh, jejich, jejich uh, tíhách nebo uh, těch přitažlivých uh, silách. A to všechno ovlivňuje to je jejich vzájemné působení natolik, že ten náš minimálně newtonský a pak i ten pozdější počítačový aparát má dost problém se s takovou úlohou popasovat. Myslím, že asi nebudu úplně spojovat, když řeknu, že vevnitř v seriálu i v knize je jeden moment, kdy je zjevné, že to řešení, nebo alespoň tak je to interpretováno v tom příběhu, že problém těles nemá řešení vlastně. To je jako správně? On, on ho má, respektive ta, ta řešení jsou buď teoretická, protože třeba v té praktické rovně extrémně složité je dopočítat. S, vlastně s prvním řešením přišel jeden finský matematik tuším v roce 1912, ale zjistil, že ta, ta řada, kterou, která pasuje na toto chování... Konverguje strašně pomalinku, takže by trvalo ohromně dlouhou dobu ten výsledek určit. A nebo jsou nějaká dílčí omezená řešení, kdy se třeba počítá, že jedno z těch těles je mnohem méně hmotné, uh -huh. takže je to vlastně pohyb dvou těles a třetího v nějaké Jasně. soustavě, což třeba my vlastně docela dobře známe, protože takováhle soustava je vlastně Slunce, Země, Měsíc. Uh -huh. A tou se mimo jiné zabýval Lagrange. Který přišel s jedním z řešení takovéhle soustavy, a my to prakticky využíváme, protože při tom hledání řešení objevil něco, čemu se říká librační body, a do těch libračních nebo Lagrangeových bodů my s oblibou umistujeme různé to znamená, družice. Tam, kde se ruší vzájemně gravitace těch těles? Je to tak, takže třeba teleskop Jim Webba je v jednom mm -hmm. takovém libračním bodu umístěn. Mm -hmm. uh. Dobře, to znamená, že i přesto, že to vlastně tedy, jak jsem pochopil, za určitých okolností jako spočítatelná věc je, a to znamená, že má nějaké řešení, tak to, že celý vlastně problém tří těles, nebo alespoň ta první kniha, která mapuje ten, nebo již mapuje ten seriál, tak když se pracuje s tím, že to, to řešení nemá a proto každá civilizace, která je jaksi zamčená do toho problému tří těles, nutně končí chaosem, tak to, to nevadí, to je prostě jako nacázka. Jako já jsem to pochopil takže jsou to prostě tři poměrně dost hmotné hvězdy hmm. a v tu chvíli už to není ta izolovaná, jednoduchá soustava. Hmm. A, a výsledku tam jde i o tu planetu, která je de facto čtvrté těleso, no, kter, o, o, která mezi těmi hvězdami nějakým způsobem v vozovkách poletuje. Hmm. Takže to si myslím, že se povedlo udržet a zvěrně stvárnit. No a pak je tady myšlenka, která, myslím, no, aspoň minimálně z mého úhlu pohledu je jako ve spot toho celého a to je, jestli je dobré, když je člověk ztracený hluboko v temném lese, dobré mávat hořící pochodní a křičet halo, halo, jsem tady, když ten les může být, ale nemusí, plný predátorů. Já si to občas Dělám legraci podobnou metaforou, že to je jako by se někdo procházel lesem a najednou na něho začaly ty, ty malé lesní jehudky volat sně, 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 a protože to je zhruba to měřítko, v kterém my se můžeme pohybovat. A je zajímavé, že to je tématem diskuze i v té odborné komunitě a že existují různé iniciativy, které se snaží pracovat s těmi etickými rámci do jaké míry bychom měli být aktivní v té komunikaci ven. Je to třeba iniciativa Breakthrough Message, která se snaží přijít právě s nějakou optimální cestou nebo minimálně vířit tu diskuzi na tohle téma. A my jenom, pardon, jako my jsme lesní jahůdky? No, když se na to člověk kouká tak, jak my umíme zvládat naše problémy a Uh, jakými silami a schopnostmi vládneme, což je uh, neschopnost vytěžit veškerou energii naší planety, na tož pak uh, naší hvězdy a neschopnost z téhle planety odletět, tak si myslím, že jsme docela jahudky. Když už by někdo sem zvládl doletět, tak bude určitě technologicky velmi uh, na, před námi a tím pádem uh, by to asi nebylo pro nás úplně fajn. No, Dobře, tak já jsem vlastně jako proběh toho dalšího rozhovoru rád, že tohle to říkáte, protože potom se můžeme podívat na uh, věci, které uh, jenom nevysíláme, jako myslím tím ve formě třeba radiového záření, ale které posíláme do vesmíru. Sondy jako Pioneer, nebo Voyager, které nesly buď tuhle plaketu, na které s patřičným vysvětlením je vysvětleno, tohle je dokonce gramodeska. To mi mimo, je úplně skvělý, jako po, první věc, s kterou jsme začali komunikaci, jsou nevyžádaný nahatý fotky. No, když se vrátíme ještě zpátky, že nevyžádaný, no dobře, jako, ale vlastně ten ten, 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 vzkaz je přece takový, jako, že tam je velice přesně řečeno, jak jsme vysocí, alespoň, alespoň jsme, jako žena. Je tam velice přesně řečeno uh, ve vztahu k té sondě, která přiletěla, jak jsme vysocí. Je tam velice přesně řečeno, kde najdou ti, kteří tuhle message prostě budou jako přijímat, kde najdou zemi. To samé se týká potom u té desky na té další sondě a tak dále. Jako je to vlastně dobrý nápad? Myslím si, že v té odborné komunitě je zhoda, že vlastně moc ne. Že fakt takhle udávat jako přesnou polohu a, a... Je, je vlastně nerozum, zejména v kontextu toho, jak známe život tady na naší zemi. Mm -hmm. Prostě všechen život na naší planetě je predátorský. Symbioza je spíš jako výjimečná věc nebo nějaké ty mezidruhové synergie a takové ty jako spíš pozitivní vztahy a Zároveň život je jako teritoriální a není úplně důvod se domnívat, že to tak nebude u případných jiných forem života, pokud tedy existují, Jakože, že by byl jako o tolik jiné, když ten základní fundament je metabolizovat energii a, a snažit se ji přijímat čím dál víc. Na druhou stranu i tahle argumentace, kterou používáte, vyplývá ze znalosti jako jednoho teritoria a jednoho druhu života, to znamená nás a planety Země. Protože žádný jiný k dispozici nemáme, abychom se podívali, jestli čirou náhodou neexistuje jiný systém než ten predátorský. No, to je fakt. <laughs> Takže jde akorát o naše rozhodnutí, jestli budeme pesimisti nebo optimisti. Jo, ale zároveň jde i o, abych řekl, i prevenci. Jako, pokud naše dosavadní zkušenost je taková, tak si myslím, že jde o trošku pokoušení štěstí. Jako, tak no. zkusíme, jestli vlastně to není jinak, než jak to známe. U, u, protože ano, je jedna věc uhlíkový život na naší planetě, ale přece jenom máme tady uh, opakované uh, periody uh, rozvoje druhů a následného vymírání a vždycky se ten život v těch periodách choval stejně. Mm -hmm. Vždycky expandoval, vždycky byl predátorský. Vždycky to prostředí okolo sebe měnil, právě aby mohl metabolizovat energii a, a ty produkty. No a potom teda mám ještě jednu, jednu fotografii, která je vlastně taková trochu matoucí, protože na první dobrou vypadá jako Tetris, ale Tetris to není, protože ona v podstatě ta zpráva, to je z roku 74, Arecibo message, nebo vzkaz Arecibo, ona nebyla barevná, je to vlastně barevné znázornění toho binárního, binárního kódu, což už vlastně se dá jako popsat něco jako, když už byste nerozuměli našim obrázkům, tak tady vám to dáme ještě v jednodušší formě, kde nás najdete, a to je binární kód. Takže vlastně ta od moje otázka je, jestli nejsme trochu hloupí. A tak já myslím, že třeba uh, na tom, jak se chováme k naší planetě, je docela poznat, jsme hloupí, ne? Zaujal vás rozhovor a chcete slyšet víc? Jednoduché řešení. Staňte se našimi předplatiteli a puste si ho v plné délce na webu DVTV. A pokud to ještě neděláte, začněte nás odebírat. Žádná luxuska už vám neunikne.